U příležitosti 70. výročí konce druhé světové války a k poctě generála Karla Klapálka byly vyrobeny sportovní hodinky Prim Orlík 2 Tobruk. Jde o limitovanou edici 100 kusů. Hodinky v Praze představil ambasador značky, olympijský vítěz z Londýna v jízdě na horských kolech Jaroslav Kulhavý. V dobách největší slávy se vyrábělo až 500 tisíc primek za rok. Na rukou je měl každý. U nás se nosili, já si pamatuju, že děda měl, ale pak samozřejmě postupem času, tak nejsem ještě tak starý, tak přišli samozřejmě čínský značky a všichni měli hodinky s kalkulačkama. V dnešní době děláme asi těch 500, maximálně 1000 mechanických hodinek. Společnost má dnes jinou filozofii, jde cestou elegance a kvalitních materiálů. Ta klasika a to zpracování těch kvalitních hodinek, kterými Prim jsou, tak je bezesporu úplně někde jinde a je radost na ně pohledět. Z této filozofie vychází i poslední model, se kterým firma přichází. Jde o sportovní hodinky Orlík 2 Tobruk. Limitovaná edice 100 kusů k poctě generála Karla Klapálka. Jako jediný československý voják prošel 3 fronty. Pocta Karlu Klapálkovi je o to větší, že hodinky Tobruk představují ve vývoji firmy zlom, stejně jako tomu bylo u originálu z roku 1965. Přinesli revoluci v tom, že byly poprvé nerezové pouzdro, použité jako materiál výchozí a měli zvýšenou odolnost skla a zvýšenou vodotěsnost na 6 atmosfér a hodinky nové Orlíky, dvojky a potažmo i Tobruky jsou speciální v tom, že je použit materiál titán, jak na výrobu pouzdra, víčka, tak korunky a zvýšená odolnost na vodotěsnost. Společnost by chtěla svoji značku vrátit zpět do povědomí mládeže. Cestou by mohly být kolekce podobné, jaké vytvořila u příležitosti olympiády v Soči nebo v Londýně. Ale nezapomíná ani na své dřívější zákazníky. A jak říkají hodináři v Novém Městě, renovační program vašim primkám vdechne znovu život. Barbora Máchová, Televize Praha.